Milí diváci, sledujete zpravodajství prvního adventního týdne letošního roku, ten sice začíná až nedělí, ale už v pátek dýchlo kouzlo vánoční na obyvatele domova Ondráš a koledování bylo nejen o koledách. V listopadu mohli rodiče i učitelé vyslechnout velmi zajímavou přednášku v komorním prostředí základní umělecké školy a 17. listopadu brušperáci krásně a s úctou zaspívanou hymnou projevili národní hrdost. Před adventem získalo náměstí vánoční výzdobu a město již se chystalo na slavnostní rozsvícení stromu. V době, kdy sledujete zpravodajství, se brušperkem nese sváteční atmosféra a v bohatém adventním programu si určitě až do Tří králů nenechejte ujít výstavu v přízemí Národního domu. Tyto záběry jsou z instalace Betlému a mají vás navnadit na to, abyste zapůjčené skvosty viděli z těch správných míst. Autorky výstavy si pro vás rovněž připravili zajímavosti na téma Betlémy, ale také se něco dozvíte o vánočních zvicích a také něco z kuchyně našich babiček. Teď už se jí záběry přeneseme do plného svátečního času, který začal tradičním vánočním koledováním v domově pro seniory Ondráš. Ti nejmladší přišli potěšit ty nejstarší v pátek 1. prosince a všichni si společně užili krásné dopoledne. Abyste prožili krásně ten předvánoční čas a hlavně bych vám chtěla popřát potom do nového roku hlavně hodně zdravíčka a spoustu příjemných a milých lidí kolem sebe, nejenom v domově. Ale protože abyste neodešli s prázdnou a měli jste to na pokojích krásné, tak vám děti ještě připravili takové krásné dárky, které potom najdete buď na pokoji, anebo na společných prostorech tady v domově seniorů. Budete tam mít i přáníčko, které vám děti vyrobili, takový krásný vánoční perníček, které vám věnuje město Brušperk. A já vám přeju krásné svátky. Základní škola Vojtěcha Martínka v Brušperku přivítala uznávaného psychologa Jana Svobodu, který přednášel na téma Mami, mi se nechce. Počet míst byl na tento seminář omezen a kapacita se v sále základní umělecké školy opravdu zaplnila. Domů si tak všichni účastníci mohli odnést cenné rady ohledně dětské výchovy. Já vítám pana doktora Svobodu. My už jsme měli dříve nějaké plány, že bychom uspořádali nějaké takové setkání. Chceme to samozřejmě prioritně pro rodiče, pro ty vaše potřeby k vašim dětem. Já jsem moc rád, že přijel. Už jsem ho přemlouval na nějaké další setkání, ne pro vás, ale pro ty další, co se nedostali. Tak snad po novém roce se něco objeví dalšího. Když se podíváte na statistiky, tak zjistíte, že stoupá počet dětí na antidepresivech a stoupá počet dětí, co se týká sebevražd. A jediný, kdo s tím může něco udělat, jsou rodiče. A cílem takové přednášky, před jakou teď momentálně jsme, je dát rodičům obraz, jak vypadá dnešní dítě, a přesněji, jak podporovat jeho sebeobraz. Protože děti jsou bohužel vychovávány na výkon. A rodiče hodnotí jenom podle výkonu, ne podle kvality toho, jaký jsou. No a mým cílem je ukázat rodičům, jak lze dítě podporovat jinak,
než co se týče známek a výkonu. Kdo jste kantoři? Ruku nahoru, kdo jste učitel? No, takže vy to víte. Které děti se dají zásadně v zadní hlavici? Ty, které mají svůj vlastní názor. Lidé si často myslí a spoustu věcí svádí na covid. Když to řeknu obecně divákům, covid neublížil žádnému vztahu. Covid vám ukázal, jaké vztahy reálně máte. A jestliže lidé fungují tak, že pondělí až pátek někde pracují a pátek, sobota, neděle chtějí všechno dohnat, lyže, hory, bazén a seberete jim ty hračky, tak teprve ty zjistí, jak vlastně žijí. A ten problém, o kterém jsme se teď už bavili na téma současné děti versus děti dříve, souvisí s trendem, který vlastně běží od 90. let. Čili není to nic nového, jen se to neustále prohlubuje. Je to logicky vystupňované, protože když se podíváte příklad, pusťte si kterýkoliv televizní kanál, nehovořím o tom vašem, ten neznám. A odškrtávejte si zprávy, které jsou o násilí a o penězích. No a zjistíte, že když to odškrtáte, tak vám zůstanou znělky. Takže když si vezmete, v čem ty děti žijí, plus IT, které jsme jim dali ve smyslu hlavně sociálních sítí, což je devastace komunikace, tak pak to má všechno logiku a návaznost. No a mým cílem je tady velmi eticky, pokusím se rodičům naznačit, co by s tím mohli dělat. Čili budu minout statistiku, minu vědu, spíše jim budu ukazovat, co s tím. Pro všechny, jaký smysl má zprosté slovo? Co je cíl? Jinak to řekneme. Ani náhodou. Milé dámy, představte si, že ve 4 ráno jdete čurat v hebké noční košilce, procházíte přes obývák a zavadíte kolínkem o konferák. Pokud řeknete au, tak je to na poradnu, jestli? Takže cílem vulgarismu je ventilace přebytečného a dietického potenciálu. Čili každé vulgární slovo, první vulgární slova jsme našli ve starém Egyptě. Jinými slovy, každá společnost má určitá slova vybraná jako nevhodná a ta slouží vlastně k ventilaci emoce. Problém je v tom, že se z toho slova stane klišé. Dítě se dívá na pohádku, najednou je tam střih reklama a je tam upoutavka na pořad, kdy se vraždí. Ano. Zase, když si vezmete, tak psychologové na toto upozorňovali ve Spojených státech už v 70. letech. A my to dneska máme logicky tak tady. Čili reklama vévodí, reklama rovná se peníze, peníze vám, když přednášíte lidem, kteří jsou za to zodpovědní, tak vám řeknou, ale my ty peníze potřebujeme, chcete kvalitní programy, chcete, tak to musí být. Nemusí to být, jde to jinak. Jakékoliv regulace, když zavedete, tak je to píchnutí do vosího hnízda. Všichni se bojí slova regulace a všichni ví, že spousta věcí by regulaci potřebovalo. Takže na rovinu nevím. Na setmělém historickém Prušperském náměstí se sešli občané města Prušperk a zástupci skautů. V programu vystoupili žáci základní umělecké školy Jošky Matěje a pěvecký soubor Lašan, aby oslavili významné výročí. Letos uběhlo 34 let od sametové revoluce. To byla událost, která změnila naši vlast a přinesla svobodu i demokracii. Rozbuškou událostí před 34 lety se stala studentská manifestace, která byla 17. listopadu 1989 zahájena v Praze na Albertově. Nepřiměřená reakce státní moci na poklidnou studentskou demonstraci tak podnítili československou společnost k nové vlně protestů. Tisíce lidí vyšli do ulic a volali po změně. Během následujících dnů a týdnů ztratila komunistická strana monopol své moci a pod tlakem veřejnosti a událostí, které probíhaly v okolních státech, politické vedení odstoupilo. Bylo to období, kdy se naše národy spojily a vytvořily jednotný hlas, který oddaně odmítl totalitní režim a toužil po demokracii. Na této pamětní desce před námi stojí
Nezapomínejme památce všech obětí komunistického režimu. Sametová revoluce byla nejen revoluci politickou, ale také revoluci lidskou. Lidé ze všech vrstev společnosti spojili své síly a ukázali světu, čeho může být dosaženo, když se lidé spojí za společný cíl. Dnes, 34 let po sametové revoluci, máme odpovědnost pokračovat v budování svobodné, spravedlivé a demokratické společnosti. Měli bychom si být vědomí hodnot, které nám tato revoluce přinesla, a ctít památku těch, kteří položili své životy za naši svobodu. Zároveň nám toto výročí připomíná, že demokracie je cenný dar, kterého si musíme vážit a aktivně se o něj starat. Nesmíme zapomínat na poučení minulosti a musíme se postavit všem hrozbám, které by mohly ohrozit naše demokratické hodnoty. Přeji nám všem pevnou víru v hodnoty demokracie, svobody a solidarity. Věřím, že společně můžeme pokračovat v budování lepší budoucnosti pro nás, pro všechny. Plamínek, který si nosíme v srdci. Já bych vás chtěl poprosit o to, abyste si vždycky vzpomenuli na ten plamínek, který máte ve svém srdci v momentě, když se dostanete v těch blízkých chvílích a dnech, týdnech, měsících a letech do situace, kdy ho musíte nechat promluvit a ukázat to, aby nám někdo nevzal hodnoty, které dodnes máme, svobodu a všechny věci, které nás obklopují. Doba, která nás čeká, si to bude od nás vyžadovat. Nemusíme být jako naši předchůdci zavíráni v komunistických nebo v jiných lágrech, pokud ten plamínek v nás bude pořád mluvit a budeme schopni ty naše hodnoty bránit. Já vám děkuji, že jste tady přišli.